Dobré odpoledne. Jste senior, který potřebuje pomoci, pane? Ne. Pomohl bych vám přejít přes ulici? Ne. A co přejít přes dvorek? Ne. A co přejít přes... Ne. Au. Celý život snil Carl Fredrickson o dobrodružství. A dnes mu jedno velké dobrodružství konečně začíná. Sbohem, hoši! Od Disney Pixar a režiséra příšerek SRO. Pozvete mě dál? Ne. No tak pojď. Prase, nepouštěj se! Kde to jsme? Co to má být? Wow, asi se mu líbím. Ča. Zmiz, mazej. Ty to marný. Je, hele, pes, dej pas. Nazdar. Nazdar. Neřekl ten pes právě nazdar? O, ano. Sotva jsem vás potkal a už vás miluju. Necháme se ho, prosím, prosím, prosím. Ne. Ale je to mluvící pes. Největší dobrodružství. Je, co to je? Chyť ho! Najdou cestu zpátky domů? Jdou po nás! Prasle, dej mi ruku! Ví někdo z vás, kde teď je? Vzhůru do oblak. Pip, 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 pip. S touhle mojí průzkumnickou GPS-kou se nestratíme nikdy. Jejda. Ve vybraných kinech v Disney Digital 3D.